noche de luna, con el ritmo de la cumbia, con el calor de tu cuerpo, lo siento, tu beso me da la dulzura, con esta brisa tan suave, que acaricia tus cabellos, que no tiene hecho de tanto el amor que te regalo, querida, te quiero, amor. Y ahora todos juntos bailan, cantan, saltan y hacen palmas con Ráfaga. Luna, luna, luna. Ne, počkej, dej tu ceduli dali a zakřeň se tak, jak se zakřenila, no já to chci vidět. No, takhle jsi se zakřenila. Ukáž, jak jsi na to pohybově. No. Ani no. No tak, hele, spočítám do 5 a pak něco udělej. 1, 2, 3, 4 a pojď. No dobrý, ne tolik na jedno místo. Ne tolik na jedno místo. Já jsem tady viděla Čau. Ta škola vaše děti nemohla naučit hrát divadlo, zpívat, tančit. Ale to, co mohla udělat, to udělala. To je to nejdůležitější. Odhalila, že ty děti, ty vaše děti, nejsou nějaký spratci, kteří se chtějí potulovat po ulici bez toho, že by třeba nechtěli něco dělat, ale že jsou to docela fajn děti, který dokonce něco umějí. A to vy se v průběhu toho dnešního odpoledne a toho vystoupení vlastně dozvíte. Protože tohle je moje ulice a tohle je můj malý gang! A tohle je moje sladká holčička! Sedněte si, Jakube, ty seš tady za toho hodnýho. Viděl jsi to? Já myslím, že ty děti zkrátka na té ulici se cítí dobře. Jinak by to tak dobře nezahráli. Co ty myslíš? Já myslím, že to právě jenom zahráli. Ty je znáš je týden, to je málo. Oni taky vůbec nejsou. Uvidíš za chviličku, už taky vůbec nejsou. Jiná možnost. Dobře, tak jo, schválně. Přátelé, chcete, abychom těm dětem dali možnost? Tak jestli jo, řekněte ano! Dobře, tak mi, Jakube, ukaž někoho, kdo opravdu něco umí. To by mě zajímalo. Noche de